děkuju dívkám a pánům z Velkého Meziříčí. A začínám vlastně tento hovor tím, že člověk potkává různé kolegy, nadkolegy, podkolegy, příkolegy, pokolegy a někdy potkává legendy. A já jsem potkal v životě díky tomu, že jsem byl v různých divadlech, řadu legend. Řadu. A jednou z nich je, já jsem se s ním nikdy na jevišti nepotkal, ale potkal se osobně, a je to kolega Svatopluk Beneš. Jdeme místo jako doma, jako doma. Někdo povědomí. No jo, tak to nám všem. Já. Sváťo, no. Prosím vás, já vás tady vítám a já mám takovou první blbou otázku. Já nemám jiné otázky než blbé. Jo? Já zas odpovědi takto. Prosím vás, kdy vy jste poprvé v životě zatoušil po divadle? No, to se skoro stydím říct, protože to byla naprostá pošetilost mladého chlapce, čili pitomost hloupého kluka, ano, jo? Ano. Protože mě bylo snad asi 13 let, nebo... No, ano, 13 let. Já jsem chodil hodně do biografů, já jsem byl veliký, tak jsem už jaksi narost dost v dětství. Takže mě tam pouštěli, přestože to bylo mládeži nepřístupno. No a učarovali mě ale především filmy české. České filmy, které už mluvily. A jeden z takových osudných filmů se mi stal Muži v offsideu. Tam prostě byla takový tým borců skvělých komiků, že jako byl třeba Plachta, že Fiala, jako byl, myslím, že tam byl i Pištěk a tak dále. Prostě už to byli velice populární, slavní herci, už v němým filmu, ale ty se jako dostali, protože to byli skutečně herci a byli schopni mluvit, tak se dostali už i do mluveného filmu. No a když jsem viděl prostě tenhle film, tak prostě jsem strašně zatoužil na tom plátně být. Ale strašně. To byla choroba, to byla nemoc, to nebylo normální. A taky to byla nejen pošetilost, ale pitomost. Ale to člověk se dozví až později. Čili vy, když jste šel k filmu, tak jste třeba spíš toužil být komikem? To! Ano, to je přesně totiž to. A to se mi nepodařilo, jo. Takže můj sen, já jsem toužil po Buriánovi. Představte si, já do toho Buriána byl tak zamilovaný, já ho bezvadně napodobil už i v těch letech, ale nikdy jsem ho nepotkal. Ani na Barandově jsem ho nepotkal na chodbě, nikde. Nikdy jsme se neseznámili. A totéž se mi stalo něco podobného, ačkoliv později už se to napravilo s Verichem, ale Voskovce a Vericha, ty prostě, to byli kouzelníci, kteří prostě mládež totálně tedy získali a to Osvobozené divadlo, to byl další takový ďábelský, takový vliv prostě chodil jsem, já jsem ujel jednou z Roudnice, jo, protože jsme měli volné lístky, tatínek byl traťmistr, tak já jsem ujel, já mám dokonce to datum někde zapsáno, do divadla na večerní představení na Cezara, do Prahy. Samozřejmě pak jsem se vymlouval, že jsme někde s klukama ještě courali, protože jsem přijel domů až v půl jedný, jo, ale tajil jsem to. No a teď jsem se nakonec musel rozhodnout prostě jako pro ten čin, když já byl na gymnáziu.
tedy žák zbytečný zřejmě, a bylo to nedobré. Jo? Já myslím, že profesoři byli nakonec velmi rádi, že to syn tak vyřešil, že ho nevzali rodiče z toho gymnázia. A to jsem prostě neřekl doma. Já jsem udělal zkoušku na konzervatoř. Ano. Tam mě ovšem dali tedy takovou podmínku, že tedy takovejhle mladý 15-letý cápek nemá co na konzervatoři ještě dělat, až tak od 17, od 18 let. Jo? Ale představte si, že jsem měl takový štěstí, že jsem si podal prostě žádost na ministerstvo školství. Oni mě ji kladně vyřídili. Prostě šlo všechno jako po drátku. Ale nevyřídil mě to otec. Ten s tím strašně trpěl, protože na takovém městě, jako byla Roudnice, přece jenom trať-mistr, byl taková ta střední vrstva, co tomu lidi řeknou, že jeho kluk, prosím vás, utek ke komediantům. Co to je za rodiče, že jo? Až když jsem se octl jako v prvním filmu a běželo to v Roudnici a tenhle Pištěk a tyhle herci, já mezi nima a Ferbasová, kde si co si ten kluk z Roudnice, tak bylo vše odpuštěno. To je zajímavé, že vy jste toužil po těch komických rolích v mládí. Ano. Já si vždycky myslím, že mladý herec, když jde k divadlu, tak každý touží hrát Hamleta. Já teď mluvím za sebe, Sváťo. Já, když jsem šel k divadlu, tak jsem věděl o Hamletu všecko. Já nic. Blahopřeju. Já všecko. A říkal jsem si, krucifix, ten kluk je mi tak blízký, abych ho mohl hrát. Ale první role, kterou jsem dostal v plzeňském divadle, byl první rekrut v Mariše. A ten, jestli to víte, má jednu větu v celé hře. Když Francek se pokouší rozloučit s Marišou před ohrem na vojnu, a starý Lízal mu zamkne vrata statku, že jo? A Francek ty vrata vyvrací. Tak já jako první rekrut jsem řval: Francku, vyraz dveří. Jo? A to byla moje jediná věta v první roli, ale lidi v hledišti říkali, kdo je ten kluk, proč nehraje Hamleta? Takže já jsem vždycky chtěl hrát vážnou roli a vždycky jsem skončil v humoru. Když to vy se začíná humorem. Já jsem totiž začínal, to se nedá říct, já jsem měl touhu po humoru. Já jsem pravda potom hrál hodně v konverzačních hrách, které byly veselo, ale ono to potom bylo spojené s těma milovnickýma rolema, když jsem trochu dospěl, už měli konečně ženskou, kterou mohli vedle mě jako partnerku postavit. Já furt byl jak dítě, tak s kým já se mohl hrát? Všechny byly ty dámy starší. Ano. Jo. A poprvé jsem hrál tedy na angažmá ve Vinohradském divadle, když mě pozvali s Marií Glázrovou v Létě, tedy myslím jako hře Léto. Léto, já tam hrál Skalníka, vy taky? Ano, ano, ano. Já v Plzni. No já tady na Vinohradech a měl jsem tedy překrásnou stázu, protože skutečně do ty jsem se okamžitě zamiloval. To byla taková inspirace, že se to nedalo zahrát špatně. Pane Beneši, jestli dovolíte, mě jako chlapa samozřejmě zajímá, která byla nejlepší z vašich partnerek, jako filmová milenka, si se můžu zeptat. Ono, každý to partnerství v takovým mladým věku, když mě bylo 21 let, tak ono přinášelo sebou vždycky takový, že to začalo jiskřit, ale spíš ode mě tam, víte? Spíš ode mě tam, protože pořád jsem ještě byl velice mladý, ale pravda je tedy taky, že jsem potom, jedna partnerka mě prostě zavedla pořádně do té společnosti filmové a vůbec ze mě udělala trochu mužskýho, jak má být, jo? Že jsem prostě přestal být v rozpacích před svými partnerkami a když už jsem si zvolil tohle řemeslo a zavedli mě na jinou strunu, než jsem si původně vybral, tu komiku, no tak jsem se musel rychle přičiňovat, aby mě nevyhodili z toho filmu dřív, než opravdu pořádně začnu.
Tak to by bylo tak stručně k těm partnerkám, ale s Golovou jsem hrál například velice často, protože jsme byli v jednom angažmá. A jenom jednou ve filmu, v Pohádce Máje. Víc jsme se ve filmu nesešli. A to byly takový všecko jako náhody. Hrozně... Když už jmenujete Sláťo Pohádku Máje, to byl pro mě fantastický zážitek, divácký, s váma. Ale musím se přiznat, že jelikož jsem mužský a dokonce tvrdím, že normální mužský, tak Nataša se mi líbila víc. No jistě. Když tam říká, co taky. Jsou, já jsou víla. Jo? Já, ano, Ježíš, mě taky. Maria, podívejte se, já jsou víla, ano. Ano. To bylo tak, já jsem, prostě my jsme byli vybráni de facto jako partneři, kteří se fyzicky k sobě hodili. Nataša byla, dneska už neříkám žádný tajemství, Vovo, hezkých pár let starší, ale měla takový půvab fantastický, osobní, že to vůbec nevadilo. Ano. Že to vůbec nevadilo, naopak. A teď byla zkušená herečka. Ano. A co já jsem zahrál do té doby? No dohromady nic, dva filmy. No a pak jsem dostal najednou jako první partnerku Lídu Bárovou. Tak co myslíte, že jsem s ní mohl dělat? No, tak... Já se styděl k ní přiblížit a ona přijela ještě z toho Německa, to byla evropská hvězda, tenkrát byla po Barcarole. Ano. To byla evropská hvězda a teďko dostane takovýhleho partnera, prosím vás. Teď to nebyla maličkost. Já když Krška mě řekl, hele, tady tak, tam je taková jedna večerní scéna u ní v bytě a je taková impresivně dělaná. A Krška pohla, a tady se k ní taky vláčněji vemeš k sobě a políbíš ji do dekoltáže. Já se třás jak vosika. Pak jsem ji vzal a kouse mi do ramene. To prostě bylo šíleně, tak halo, bylo samozřejmě strašný. Já se nemohl uklidnit to, jak jsem byl rozčílený, že jo. A nedařilo se mi to, až se mi to pak nakonec podařilo. A oni to vystřihli. No ale hned na to přišla, Vávra si mě vybral pro pacientku doktora Hegla. A dostal jsem do náručí Mandlovou. Zas takovej kšeft, že jo? To se stupňovalo. Já pořád to nemohl dohonit, jako, jo? Takže, a já jsem se v civilu jsem se cvičil, teda. To jsem zkoušel všechny možný zatahovačky, ale hold takovýhle esa, to byly hrozný góly, co já musel chytat. No, zkrátka a dobře, a pak přišla Matulová a takhle se to pořád jako otáčelo. Takže... Pane Beneši, já tu otázku radši vemu zpátky a zaměřím naši pozornost na projekci jedné z ukázek a sice podívejme se alespoň na část ze zločinu Lorda Sevilla. Mám vážné starosti, Hodne. Doufám, že vaše lordstvo bude tak laskavo a složit ty starosti na moje bedra. To bohužel nepůjde, Hodne. Musím totiž spáchat vraždu. To je ovšem něco jiného. Jaký úbor mám vašemu lordstvu k tomu účelu připravit? To je otázka poněkud předčasná, Hodne. Nevím ještě, v jakém prostředí a v kterou denní dobu to provedu. Cítil bych se velice poctěn, kdyby se vaše lordstvo o tom poradilo se mnou. To mám právě v úmyslu, Hodne. Děkuji vám. Hodne, nejednou jsem si povšiml, že mě dobře znáte. To nemohu zapřít. Proto vás zajisté překvapuje, že se chystám udělat něco tak vulgárního. Mám pochopitelně hluboký odpor k tomu, co mi bylo uloženo, ale povinnost je povinnost, Hodne. Uloženo vaše lordstvo? Smím se zeptat kým? Osudem, Hodne. Nelítostným osudem. Vepsal mi to do dlaně. Jak jsem se dověděl, pod jednoho chiromanta. Ale co slečna Sibyla? Chápete, Hodne? Kdybych se s ní oženil teď, dopustil bych se zrady horší, než byla zrada Jidášova. Ten sňatek se musí odložit. Ne.
Nemám právo si Sibylu vzít, dokud nespáchám tu vraždu. A rozhodlo už vaše lordstvo, koho z tohoto světa sprovodí? To je právě ten problém, který mě nejvíc trápí, Houghtone. Kde vzít oběť? Dovolil bych si navrhnout našeho souseda, lorda Rugbyho. Vaše lordstvo si jistě vzpomíná, že přímo jemu před nosem koupil v páně Hubbardově starožitnictví tu ebenovou florenskou skříňku, po které vaše lordstvo tolik toužilo. A pak nosí tak nevhodné vázanky. Ne, nehodné. Této příležitosti nesmím využít k ukojení jaké osobní zášti nebo nechuti. Vaše lordstvo má pravdu. Dovolte, abych se zastýděl. Vaše lordstvo si bude muset vybrat někoho, ke komu nemá pražádní vztah. Což nějakého náhodného nočního chodce. Ne, i o tom už jsem přemýšlel, Houghtone, ale co kdybych takto nešťastnou náhodou zbavil svět osobnosti, která by mohla vykonat veliké věci pro celé lidstvo, třeba kuchaře, který by byl schopen vynalézt nějakou zvlášť lahodnou omáčku. Vaše lordstvo má opět pravdu. Na koho se tedy zaměřit? Snad, ano, to snad by bylo nejlepší. Snad na osoby, kterým by vaše lordstvo svým činem přímo prospělo. Na osoby, které sužuje nějaký neduch. I to mě už napadlo, Houghtone. A v té souvislosti jsem uvažoval o vás. Míváte v zimním období Rýmu. Nadšeně rád bych byl vašemu lordstvu i v této věci k službám. Jenomže se obávám, že by se potom vaše lordstvo těžko obešlo bez komorníka, který už zná všechny jeho zvyky a libůstky. Ovšem, Houghtone, však jsem také okamžitě tu myšlenku pustil z hlavy. Ale někdo chorý by to měl být, to máte pravdu. Počkejte, musím se zamyslet, kdo z mých přátel nebo příbuzných. Příbuzný? Už to mám, Houghtone. Tetinka Clem. Lady Clementina Beauchampová, no ovšem vaše lordstvo. Alespoň vaše lordstvo zbaví toho věčného pálení žár. No ovšem, ovšem, však si na ně zase tolik stěžovala, chudinka. Smůla ovšem je, smím-li to poznamenat, že po Lady Beauchampové toho vaše lordstvo mnoho nezdědí. To je naopak štěstí, Houghtone. Aspoň se ve mně nikdy neozve výčitka, že jsem to vznešené poslání spojil s mrzkým prospěchářstvím. Vaše lordstvo má opět pravdu. Dovolte, abych se zastyděl. Pane Beneši, ale přece jenom léta utíkala a z mileneckých postů ve filmu se stal jaksi post jiný a sice charakterní role, takže ten přerod určitě něco znamenal pro vás. Ano, to byla tvrdá práce, protože jsem byl uzavřen teda skutečně ve škatulce pro milovníky a žádný režisér, zejména filmový, mě absolutně nevěřil, že bych mohl hrát něco jiného. A potom jsem skutečně jako už dostal určitou důvěru, ale ještě to byli milovníci, teď Miláček Maupassanta, kterýho jsem hrál později, taky byl víceméně milovník, ale to už byl takovej jako hodně dospělý milovník a velký podvodník, že jo. To už byla charakterní role. A takhle jsem se jako pomalu přece jenom přesunul do těch charakterních rolí. A ovšem, film, jaksi tuto moji určitou proměnu, která se mě pracně jakž takž zdařila, ten ji nevzal nikdy na vědomí. A výjimečně jsem dostával takový role, to už potom se jako od toho Švejka celá ta filmová kariéra moje snižovala a potápěla. No, ačkoliv, Sváťo, promiň, že ti skáču, že no? Vám skáču do řeči. Včera jsem tě opět sledoval jako pana prezidenta Masaryka a to bylo fantastické. To byl Vejkon, bylo dopřáno rozloučit se s filmem, myslím, tímto způsobem, důstojným, vele důstojným. Musím říct, že když mě zavolali, abych hrál Masaryka, tak jsem v tom viděl čertovo kopítko a řekl jsem si, že si tomu řekl jsem nejdřív scénář a potom si o tom promluvíme, jo? Protože jsem se bál, jak ten Masaryk bude prostě
napsán, jak bude viděn, když jsme to tady zažili všechno, že jo. Ale scénář mě fantasticky překvapil, protože tam vlastně ten Masaryk mluvil de facto text, který byl Čapkův text v hovorech, jo. Všecko o demokracii a takový filozofický řeči tam byly, že jo, v těch Topolčankách, jak to bylo filmovaný. A tak jsem jako samozřejmě na to přistoupil a velice rád, jenom jsem si řekl, ale kde viděj tu podobu? Kde viděj tu podobu? No možná jméno, že jo, Beneš, Masaryk. Ne, oni, ten režisér mě řekl, víte, já ho vidím taky takovýho křehkýho, jako jste trochu vy. A já bych rád prostě, aby ta postava byla věrná. My nebudeme dělat Bůh ví jakou masku. Ale pak k tomu stejně jako došlo, protože když jsme udělali první pokus, tak to bylo zajímavé, že to vypadalo dost slušně, až na to, že pořád tam něco chybělo. A když jsme koukali na ty fotografie všechny, tak jsme viděli, že to dělá špatný cvikr. My jsme neměli pořád ten cvikr, jako měl Masaryk. Masaryk měl tadyhle to rovný perko, který běhalo v takový trubičce tenounký, milimetrový, a ono mu dělalo tady to rovný, a to byl ten jeho pohled ohromný. A nikdo to nebyl schopen udělat, vůbec nikdo. Až režisér přišel potom na to, že by se zeptal paní doktorky Aničky Masarykový, jestli náhodou nemá cvíkr pro podědečkovi. Štěstí se na nás usmálo, cvíkr měla, samozřejmě nám ho půjčila. Já jsem z toho byl celý, zase jak z těch ženských ze začátku strémovaný z toho cvíkru. Víte, jak se to mění všecko, ty hodnoty. Tak prostě jsem ten cvíkr prostě si dal na nos a ono to bylo ono. Víte, jenomže pan prezident Masaryk měl obrácené dioptrie, tak jsem to hrál v mlze. Pane Beneši, hrál jste různé aristokraty, hrál jste lordy, knížata. Když jste hrál sluhy, tak to byly noblesní sluhové. To byly krásné úlohy. Byla tato úloha u vás už od dětství nebo od mládí? Ne, ale byl jsem jako takovej, no maminka říkala vždycky, že to je ten náš hodný svatíček, jo, a ta mě měla jako ráda a taky mě nadržovala i při tom maléru, když jsem se rozhodl pro cestu být hercem. Ale já jsem si vždycky potrpěl na čistotě, i jako dítě, já jsem nikdy nebyl zasmíněný, jak se říká. Já jsem prostě, přesto jsem byl kluk, tak vždycky jsem byl rád dobře oblečený a myslím asi, že prostě matka ve mně vycítila takový ty sklony k tomu líbit se a být jako trochu upravený a ty se hezký chlapeček, když mě řekli asi, a tak na to se nepamatuju, ale myslím si to, že to tak bylo. No a tak jsem potom, najednou se mě začali hnusit lidi, kteří se nemejou, jsou špinaví pořád, sprostý, degutantní, nevkusný, a to je celá armáda lidstva, to si neumíte představit. Co má proti mně? Je to možný? To bychom tu takhle neseděli, Mírečku. To je hrozný. Tak jsem se potom sám do tohohle prostředí zavedl. Hned jsem tak, já měl docela rád, když jsem přišel do nějaký ty nobl šlechtický rodiny třeba. Tak já jsem měl dokonce na jedné svatbě s dvou, manželka byla druhá, která je tady, takže jsem měl za takového jako ozdobu hostiny Františka Schwarzenberga. Nikoho menšího. Jo. A tak jsem jako tíhnul jako k tomuhle tomu. Jako já. Byl jsem fajnovka, co to mám furt popisovat. Byl jsem fajnovka, no a zůstalo mě to. Takže choval jsem se tak, co mě přinesl můj
instinkt a put a moje nároky. Zato, máme jednu takovou společnou velkou lásku a to je Francie, že jo? Ano. Tak já jsem o tom napsal dvě knížky a vy jste tam projel se svou paní. Já jsem měl to štěstí, že jsem tam měl přátelé a na pozvání jsem se tam dostal i v době, kdy nebylo jednoduché vyjet. A tak jsem se celkem do ty Francie dostal 12krát. Nejdřív to byla Paříž a to, tam jsem si všecky, tam jsem viděl divadla, že jo. To bylo pro mě tedy prvořadé a na to jsem byl nejvíc zvědavý. Pak jsem samozřejmě prošel všemi těmi galeriemi a tak dále a vůbec tou kulturou celou. No ale potom později, když už jsem se dostal jako do té země hlouběji, až nakonec na Côte d'Azur, tak jsem se začal taky koukat po životě tam. Jo. A tak když jsme jednou jako jeli zpátky a pam, jezdíme pořád přes tu Šampaň, jo. A my se tady nikdy nezastavíme, co je to za pitomost. Vždyť to jsou takový slavný sklepy pro Krista Pána. Tam, tak jsme to jednou udělali. Když jsme jeli domů, tak jsme jeli přes Epernay, to je, pokud třeba to někdo znáte, to je střed srdce Šampaně, je to blízko Remeše. A tam jsme prostě, ještě jela s námi jedna naše známá, ta byla redaktorka z Konstance, světový čas, tedy evropský časopis, že jo, módní a vůbec jako velice známý, ta redaktorka řekla, hele, já mám legitimaci od Konstance, byla to Češka, emigrantka. Já se tam budu legitimovat a oni nám půjčejí ten vláček a s tou nějakou hosteskou má to mluvit francouzsky, nebo jak to má mluvit, to dostaneme německy, tak jsme se prostě jako rozhodli pro němčinu. A vyjeli jsme do těch sklepů, ale to jsou sklepy, to je hora totiž, to je křídová hora, ohromná. A vy tam de facto jenom do té hory vjedete a v těch sklepích, který jsou úplně takový zlatý, jak ten se prostě orosoval desetiletí a desetiletí a možná, že staletí, ten vápenec, tak zezlátnul. No a tak jsme prostě viděli, když jsme tam jako vešli, tak tam je ten největší sud na světě, který byl vyroben k výstavě v Paříži v 81. roce minulým století. Tam byl jako reprezentoval tam Šampaň. Tedy vedle toho, když stál člověk, tak byl takovej mrňavej. Kolik byste tak mysleli, že se do toho sudu vejde lahví? Já vás nebudu napínat, taky to nechci. To byla řečnická otázka. Tam se vejde 200 tisíc lahví. Obsah to má. Takže to je něco, že jo. No a tak jsme se tam, i nám to všechno vykládali, ten postup a co se s těma lahvema dělá a co a jak a ty ročníky, jak ta úroda, jak se to odšpuntovává. Tak dělá to se, ta technika je známá lidem dost, který něco o vínu vědí, s tím nebudu obtěžovat. A když jsme přišli jako nahoru, tak nás přijal ředitel tedy propagace, protože jsme tam měli tu redaktorku, tak aby to taky něco stálo, že jo, tak nám tam nalil nám tam víno, šampaňský Merciera, který tady mýval taky zastoupení v Praze, Paříž, tak jsme tam popíjeli Merciera a ono tam bylo hrozně, tam je teplota pořád 9 stupňů. V zimě, v létě to se nehne, ta teplota. A tak jsme byli takový schlazení, ale když jsme vyšli nahoru, tedy když jsme vyšli z té hory do terénu, tak do nás praštilo úplně tedy slunce. Bylo 31 stupňů ve stínu, co vám mám povídat. A teďko se to ve mně začalo tak jako rozkládat, to šampaňský. A já jsem pak povídal, půjdeme tamhle, ne, tamhle dobrá restaurace nějaká, dáme si, musíme to zajistit, já to musím zajistit, já jsem ožralý, co budu dělat s tím autem.
A tak jsem prostě jako s manželkou a s tou dámou jsme šli do restaurace, tam jsme si něco jako poručili a já jsem povídal, co budete pít? No šampaňský, že jo, samozřejmě, poručil jsem lahev šampaňskýho a neuvědomil jsem si vůbec svůj stav a moje žena řekla, ne, já to už nechci, já, mě to leze do hlavy, já si dám sklenici džusu pomerančovýho. Tak jsem mi objel, já jsem pásil, jsi sama proti sobě, dej si džus, máš recht, já budu mít víc. Tak jsem prostě, ten nám to jako prostě přines, nalil šampaňský, my si ťukali, nějaký předkrmek a to. A manželka měla tedy stát tady tu sklenici s tím džusem provokativně. A já už jsem začal dělat shakespearovský gesta velký, víte, a teď jsem prácnul do toho džusu a ten letěl jako raketa jednomu pánovi rovnou na záda, který obědval vedle u stolu. Na záda, takhle na spodní část saka celého ho polil. No jak vodník, teklo mu to prostě jako vodníkovi z fraku. A teď já jsem a on nejevil žádný, on vůbec se neotočil, nic nevěděl, že se něco stalo, tam jedl zaujatě, že jo, a já neumím blekotnout ani francouzsky, jak se mám omluvit, co mám dělat. A teď se to vodalovalo, až nám číšník zase něco přines, hlavní jídlo, a ten to zpozoroval, ten úplně zblednul, odešel jak náměsíčnej a přived šéfa. A šéf přišel, ten už byl vyzbrojený utěrkama a něčím, a teď ho tam začali zezadu mydlit toho pána, ten šéf mu to vysvětloval a teď já jsem ale často jsem zapomněl říct, tu sklenici strčil pod stůl, aby to nebylo na mě, tady žádná sklenice. A tak prostě oni nepátrali prostě po nikom. A já jsem pán, zaplať pán Bůh. On zaplatil a odešel. V tom saku politik. Bylo to příšerně. Já jsem pán, děti, už musíme jet, ale jak já teď pojedu? Teď to není možný. A jo, ještě si musím vyměnit tamhle v bance, abych mohl koupit benzín, teď já nemám na benzín vůbec. Tak jsme šli do banky a já jsem tam utrhl šek na $10 a vyměnil jsem si to za franky a ten chlap se na mě takhle, otevřel to okýnko a byl to ten člověk, co jsem ho polil. No to bylo příšerný, já šel do mdlo. A z celého toho rozčílení chtěl jsem ho uplatit snad. Já vám dám ještě jeden šek, vyměňte mě je oba, jak abych se zavděčil, nebo já nevím, co to bylo za nesmysl, jo. A vypadl jsem, on nic, on já mě nevzal nijak na vědomí, zase se choval neutrálně, tak já jsem vypadl a jsem pál, dámy, dopadlo to dobře. Už jsem venku, zaplať pambu a jedem. Musím jít za každou cenu odsaď, než to nějak praskne. A takový trapasy jsem ještě měl dva podobný, taky tak, s vínem. Já jsem v životě nebyl v Šampani, no. Ale byl jsem v jižní Francii a zažil jsem něco podobného jako vysváčovat no. Ze Châteauneuf du Pape. Já jsem byl poprvé v Châteauneuf du Pape a protože to víno jsem miloval, jsme to pívali doma se ženou a se synem, tak jsem šel do takového toho největšího závodu tam vinařského a říkám tomu chlapovi, co tam seděl, že jsem herec z Československa a že miluju Châteauneuf du Pape a že bych si rád nějaký koupil. Jenomže když já mu to vysvětlil svou francouzštinou, tak on rozuměl bůví co. Takže zavolal nějakou dívku takovou, dal jí pokyny a ona mě vedla. Tam byly kilometry sudů Châteauneuf du Pape. Jo? Ona přišla k prvnímu, nalila mě skleničku, já jsem se napil, ona to tím též vínem vypláchla a vylila, já se rozbrečel. To bylo 630 korun pro Čecha. Nalila z druhého sudu, zase vylila, vypláchla a u pátého sudu říkám, moment, co slavíme? A ona říká, nic, máte si vybrat ročník. Já jsem řekl, to jste neřekla, tak zpátky.
A pak jsem si koupil flašku nejlacnějšího. Oni totiž mě rozuměli v mé francouzštině, že chci koupit pro Československo. Ne pro sebe. Tak to bylo hrozný. Přátelé, mám dojem, že z hovoru H se staly hovory V, takže jsme se provínili pomalu až ke konci. A já si myslím, že pro oba pány i pro vás máme nachystaný hezký hudební dárek na závěr, takže poprosím opět naše studenty, aby nám zaspívali správně. Něco, co se k tomuto lahodnému moku hodí. Už je večer, už zapadá Dámy a pánové, končí další pokračování hovoru H z Paláce K. My děkujeme hlavním aktérům panu svatopluku Benešovi a panu Miroslavu Horníčkovi.